Takže vážení, tady je prohlídka mého topení externího, koukelvatový topení z Alzy, kanister, který dávám dovnitř, kusík na nářadí, který super se na to hodí, dřív jsem měl vlastně bez nožiček ten kufor, jenom jsem chytal kurtou ke kolu, ale zjistil jsem, že špatně nasazuje v terénu vlastně sání a výfuk, takže jsem to dal na nožičky, pěkně ty jsou skládací a pak máte možnost to nechat takhle mimo a nebo to chytit kurtou ještě jak chcete. Tadyhle je vlastně ovládání, který pak přijde tadyhle s tou dírou dovnitř, respektive tadyhle pod tím, kde jsou ty kryty toho skla závětrný, aby tam vlastně nepršelo a tadyhle si vlastně vstup do auta. Takže tadyhle se pak nastavuje pluta. Baterka už je po 24 hodinová na testy. Už je po 24 hodin a to je asi tak všecko. Dobře to funguje. Je to přenosný. Nějak to moc nesmrdí. Co mám tak odzkoušeno, tady mám vlastně vždycky přehazuju vlastně ten kryt na to zátku s dírou, aby to pěkně, aby tam nebyl potlak a nebo tam dám potom, když to nepoužívám, tak prostě stejnou zátku bez díry. Vevnitř auta je to jednoduchý, že jo, tam je průducha, topí to pěkně, tady je průducha a takhle vytápíme, takže to bude bombastik řešení. V současné době si objednal ještě trošku jiný topeníčko, takže budu zkoušet druhý z Aliku, takže tohle bude zřejmě na prvej, asi kdo bude zájem, ať tady mám dva, bude topení. Ale je to pěkný, v podstatě když to skládáte, tak kabely jdou do kufru, výfuk, sání jdou do kufru, všechny tyhle ty věci kolem do kufru, takže máte pak akorát, si dáte do auta ten produk do auta plus tu hadici, to je všechno. Takže zase to není tak neskladný a já myslím, že to je účinný. No. Takže tož takhle asi tak narychlo mému externímu topení trošku vylepšený o ty nožičky, jak vidíte, který teda fungují, musím říct.